musíme tam být dřív než hasiči. To už je třetí požár. Máme tu pilného malého Decepticona. Já osobně mám radši velký Decepticony. Líp se bijou. Fajn, rozdělíme se. Jste zatčeni za žhářství a než vás strčíme zpátky do stáze, ještě nás něco napadne. Pro někoho žhářství, pro jiného zas oprávněná demolice překážek bránících v dosažení maximální rychlosti. Co? Jo, nandal jsem to, Crazy Bolte, je to genius, je to vizionář, kdo podpaluje, ten akceleruje. Tak jo. Já a Grim to uhasíme. Strongo, můžeš je chytit, než podpálí něco dalšího? Nebo co to mleli? Jdu na to, pane. A zostra. Postřehl si, že ti dva Decepticoni narazili do mě, Bumblebee. Fajn, pokud Strongu doženeš, pomocí. Ale ať tě nikdo nevidí. Budeš koukat, jak jsem rychlej. Sleduj! Tolik mi zase ujet nemohli. Hej! Co to? Vlezla ti přímo do pasti, Crazy Bolte. Geniální! Bráníš ty, kteří nám berou svobodu, strážníku. Tomu nerozumím. Ty stroje, které jsme spálili, stavěly zábrany. Spálíme a rozsekáme všechno, co nám brání ve volné jízdě. On zapaluje. A já sekám. Skupina Nova uvádí. Transformers. Robots in disguise. Bumblebee. Vzdejte se, koni, než vám napařím víc než jenom maření výkonu spravedlnosti. Omluv nás, strážníku, pokud místo vybavování se s tebou raději namíříme naše blištivé kapoty směrem k nekonečnému horizontu za zvuku bojového pokřiku jeď, jeď, jeď! Je škoda, že ti dva koně sebou nevozí tlumočníka. Zlato, není ti nic? Zlato! Všem Autobotům potřebují pomoc s krizovou situací na mostě. Volala Sice je udržím, ale vytáhnout je za sebe nezvládnu. Vydrž, Grimlocku!
Žádný problém. Občané, vykryjte prosím oblast, dokud nedokončíme tuto plánovanou bezpečnostní zkoušku. Ha? Problém. Sakra! Setkáme se 2 kilometry severně odtud. Už jsi někdy viděla policejní auto s vlastním navijákem? Broučku, broučku! Jsi nějaká zamlklá, kadetko. Tu nehodu jsem způsobila já, pane. Měla jsem tomu všemi prostředky zabránit. Měla jsem použít jinou manévrovací taktiku, abych se těm plamenům vyhnula. Nakonec to všechno dobře dopadlo. Teď se vraťme a uvidíme, jestli Fixit dokáže zaměřit Crazy Boltův signál. Takže díky mojí odvážné a super rychlé jízdě na vozíku jsem přijel na místo havárie zrovna ve chvíli, kdy už to auto skoro spadlo přes okraj. Natáhl jsem se? Ještě blíž? Ještě blíž? Mezitím, co budeš hledat Crazy Boltův signál, monitoruj i nouzové frekvence, kdyby založil další požár, než ho najdeme. Rozkaz, budu mít sken na šťopkách. Potřebuješ něco, Strongo? Vezměte si to. Nařízení 924 článek 3.5. Strážník, který během zásahu ohrozí bezpečnost veřejnosti, bude dočasně postaven mimo službu. Teď na to není vhodná doba. Udělala jsem neomluvitelnou chybu, pane. A nemohu zaručit, že už se to... Vydrž, kamarádičku, vydrž, prosím. Jsem neřízená střela, pane. A nemíním už nikoho ohrozit. Mohla jsem sjet tady. Tady jsem se mohla vyhnout. Zastavit záznam. Přetočit. Zakázán. Co pak vůbec se netuší, že se snaží bránit v cestě genium rychlosti? Kdo podpaluje, ten akceleruje! Ano, pojďme to spálit na popel! Yeah! Fixite, sitem! Pardon, poručíku. Teď, když se Strong Arm odmítá účastnit akce, musím vám přidělat na šasí hák na Grimlockův přívěs. Ty, měl bys se Strong Arm podle mě promluvit. A rychle, znám to jako rodič. Stronga chce hrozně být součástí týmu, ale nedokáže teď myslet na nic jiného, než na tu chybu na mostě. Potřebuje úspěch, jakýkoliv. A nesmí se přitom nikomu nic stát. Něco tady na základně. Nelíbí se mi, jak se na mě díváte, Danny Clay. Fixite, nevzal bys Strongu jako svou asistentku? Neměl bys pro ní nějakou jednoduchou práci? O tom pochybuji, pane. Díky svým rozměrům Stronga nemá šanci se ke mně dovelí navejít. Tým tě potřebuje, Fixite. A já taky. No, mohl bych zkonstruovat venkovní ovládací panel. Ha, bačák! Za podmínky, že tohle už Danny Clay nikdy neudělá.
Nepřijde mi to jako dobrý nápad, poručíku. Inu, pokud máš teď pracovat v administrativě, tak se musíš naučit, co to obnáší. Můžeš nám poslat souřadnice těch požárů? Chci zjistit, kde zautočí. S Danem Clayem právě provádíme diagnostiku systému. Třeba by vám s tím mohla pomoci kadetka Strongarm. Dobrá, fajn. Co mám zmáčknout? Modrý čudlík, je to hračka. Dávám se! Kryjte se! To nebude nutné, poručíku. Přecházím na manuální ovládání. Autorizace 1, start. Sekundární autorizace? Nejlepší táta ze všech. Moje chyba. Zabudoval jsem tam moc malé klávesy. Možná, ale to já jsem zmáčkla tlačítko. Jsem nebezpečná dokonce i u počítače. Radši se půjdu zaparkovat a zreznout. Tak aspoň nikoho nezraním. No, teď bude potřebovat pořádný úspěch. V Národním parku Crown City vypukl obrovský požár. Hasiči už jsou na místě. Ale jestli je tam Crazy Bolt? Fixité, najdi jeho složku. Musíme se o těch dvou žhářích něco dozvědět. Hlavně bez překlepu. Crazy Bolt býval na Cybertronu závodníkem a je fanatickým zastáncem filozofie rychlosti. A jeho minikon Slice Dice je zase fanatickým zastáncem svého pána. Zavřeli je, když spolu skoro zničili Steel City. Tamní budovy prý bránili Cybertronianům v přirozené rychlosti. Takže lesy jsou pro ně jen velká překážka. Jenže tam žije spousta zvířat a nedaleko i lidé. No a co kdybych jim místo mluvení jednu vrazil? Mimochodem mám úžasný převlek, vezmu si klobouk, láhev tekutého kouře a parádní nakroucený extra hustý knír. To nebude nutné. Žár z plamenů je tak intenzivní, že požárníci se k epicentru nedostali. Kdybych vás navedl kolem, neměli byste po cestě lesem na nikoho narazit. Hodila by se mi pomoc při sledování nouzových frekvencí. Nelíbí se mi, že je nás tak málo. Kéž by tu byl nějaký autobot, který by nám pomohl. No tak. A je to. Skoro. Šlo to pěkně, ne? Plameny, radosti, prameny. Vychladni, kone! Na Crazy Bolta nešahej! Na Crazy Bolta se nikdy nešahá! Ty seš mi ale zlobidlo! Zapouštět kořeny, když nás vítr žene. Máš pravdu, šéfe. Ty plameny je zaměstnaj. Kdo podpaluje, ten akceleruje. Jedeme, ještě pořád. Ha? Beru zpět, ten oheň je moc velký. Musíme pomoct hasičům. A kačenkám taky? Pomoc! Pomoc! Fixité, našli jsme 6 pozorovatelů ptáků. Kdo je tam? Sakra. Stát! Tady strážce parku. Denras! Ukryjte se v přístřižku a zakryjte si nos a ústa kvůli kouři a popelu. Fixité, pošli mi sem i hned záchranář. Záchranné jednotky jsou od vás moc daleko. Co tam poslat hasicí letadla? To zabere čas. A čas je to, co zrovna nemáme.
Můžeme ty lidi odvést sami, ne? Já vím, že jsme roboti v utajení, ale třeba by o nás nikomu neřekli. Lidé by takový žár nevydrželi, Grime. Jejich těla na to nejsou stavěna. Ale něco přece udělat musíme. Nemám rád oheň. Nemůžu s ním bojovat silou. Možná, že můžeš. Danny, fixujte. Pošlete k nám ta hasící letadla. Mám nápad. Zkusíme získat čas. Odstraníme kolem těch lidí všechnu trávu, větve a klestí, takže nebude mít co hořet. Nechci na vás tlačit, pane Denrasi, ale začíná nám to být dost horko. Fixujte, Danny! Kdy přiletí ta letadla? Tak za půl hodiny. Tak dlouho ten požár pod kontrolou neudržíme, dej mi Strongu. Tady Strongar, pane. Ale nechcete radši někoho, kdo... Musíš od nás vyřídit zprávu Optimovi, kadetko. Pane, žár nám zanedlouho roztaví naše štíty. Nejspíš se teď ozýváme naposledy. Přijmi prosím mou omluvu. Cože? Proč se omlouváte vy, pane? Strongo, to já se rozhodl k pronásledování, aniž bych nejdřív prozkoumal okolí. To je extrémně hrubá a neomluvitelná chyba. S tím nesouhlasím, pane. Všichni děláme chyby. Podstatné je, jak se k ním postavíme. Děkuji, Strongo. Ale pokud tak snadno odpustíš mě, proč ne i sobě? Kadetko, ti lidé nepřežijí, pokud sem i hned nepřivezeš vodu a neproklestíš nám cestu do bezpečí. Danny, fixujte! Potřebuju všechnu vodu, co seženete. Naplánovat nejlepší trasu a menší tuning. Jaha! Poručíku, pošlete mi vaše souřadnice, už tam skoro jsem. Výborná práce, Stromko. Ti lidé jsou nahoře v loutě. Odvez je co nejrychleji do bezpečí. Hovoří hasičský sbor Crown City. Jestli se odsud chcete dostat, naskočte si. Konečně! Děkujeme! Zachránění! Děkujeme! Pozorování ptáků je vážně mazec! Běžte k tvým kolegům! Počkejte! Počkejte! Udělala jsem snad něco špatně? Díky. Nemáte zač. Jen dělám svoji práci. Hasiči stále nevědí, kdo oheň založil, ale podle nich je požár už pod kontrolou. Připravena vrátit se do aktivní služby? Crazy Bolt a Slice Dice jsou stále na útěku. Jsem připravena opět sloužit, pane. Je fajn být opět s vámi v týmu. Mamacha na trpasíky! Ale no tak.
Jsem profesionálka. České znění připravili. Překlad Ivan Kotmel. Zvuk Tomáš Říha. Produkce Martin Odehnal, Libuše Vicová. Dialogy Ivan Kotmel. Režie Daniel Dítě. České znění ve studiu Audiotech v roce 2016 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.